Dnes vám ukážu 10 častých Counter-Strike chyb, které možná děláte i vy ve svých hrách. Spousta toho budou chyby začátečníků, ale s některýma se setkávám i já na globálu, na Face to level 10 a tak dál, takže se rozhodně dokoukejte až do konce, případně tohleto video pošlete svým kamarádům. Pojďme na to. První chyba je, že se hráči neuvědomují, že informace můžou být v Counter-Strike důležitější než prostě píknout a někoho zabít. Například tady na Bčkovém sajtu je mnohem lepší nějakým způsobem jumpspotovat bezpečně, třeba takhle, abyste byli vidět vždycky jenom chviličku, než třeba vyběhnout sem nahoru, píknout a snažit se někoho zabít nebo třeba sám umřít. Pro vás, jakožto Bčkovýho hráče, je výhodný jenom jumpspotovat a získat informace, jakmile něco máte, utečete zpátky. Takže jumpspoty jsou extrémně důležitý. Další způsob, jak se tady dá jumpspotovat na Bčku, je třeba tenhle, pokud chcete být víc pasivní. Trvá to trošku díl a vidíte takhle deep do apartmánu. Pokud vás takhle budou chtít vyplínat při tom skákání u auta, tak zkuste třeba jinou variantu. Další místo, kde se dá jumpspotovat na miráži, je třeba tady takhle. Můžete skočit u schodů a vidíte tím pádem krásně do paláce, aniž byste to museli píknout. A šance, že vás takhle zabijou, je naprosto mizivá. Místo toho, kdybyste takhle vylezli, tak vás může sejmout vipo, úplně stejně vás tady může sejmout vipo. Prostě tohleto je zkrátka bezpečný způsob, jak získat info. Takovýchhle poziček je v CSku spousta, můžete si je najít na internetu nebo vám natočím samostatný video. Druhá častá chyba je špatný crosshair placement. Vždycky byste měli mířit na úroveň hlavy. To je asi všem jasný. Pokud chodíte takhle v paláci, tak to děláte samozřejmě špatně. To jsem dělal já vždycky, když jsem začínal, koukám nonstop do země. Ne, přemýšlejte nad tím, nonstop myslete na to, abyste, i když běžíte někde s nožem, abyste pořád mířili na výšku hlavy. Takhle se to nejlíp naučíte. Ale to není všechno, co je crosshair placement. Crosshair placement je například i to, když vylízáte spoza rohu, abyste mířili tam, kde můžou hráči být. Takže v tomhle případě třeba jungle nebo schody a tak dál. Nikdy nechcete, aby se vám stalo, že vylízáte ven na site a míříte třeba takhle. Teď momentálně já mířím sem, tady na tomhle místě nikdy v životě nikdo nebude, tady hráči být prostě nemůžou, ale naopak na mě míří hráč CT, tady z defaultu, tady z jungle, tady a ze schodu. Vždycky, když vylízám, tak chci mířit na to místo, kde očekávám nějakýho hráče. Takže když vylízám tady, tak chci mířit do jungle. Když vylízám tady, chci mířit na tohleto místo, že jo? Aspoň plus minus. Když budete mířit trošku špatně, jako třeba já, když chci píknout schodu. Je, mířím kousek tady na tuhletu zeď a měl bych mířit doleva. No tak jakmile to uvidíte, tak samozřejmě ten crosshair spravíte. Ale mnohem je lepší spravovat ten crosshair, tenhle ten milimetr, než vylézt třeba takhle. A pak spravovat tady půl kilometru flikovat na levou stranu. Takže si hlídejte svůj crosshair placement a pořád myslete na to, abyste mířili tam, kde můžou být vaši protihráči. Další chyba, co často hráči dělají, je přebíjení po každém killu. Teď nedávno jsem v Counter-Strike škole dělal rozbor jednoho našeho studenta a ten dal kill a začal hnedka přebíjet. Vystřelil 4 náboje, udělal toto, tududu, zabil hráče, utekl pryč a začal přebíjet. K čemu vám to je? On to dělal dokonce ještě s Kalachem, jo? Kde máte těch nábojů 30 a ne 20, jako tady v M4A1. Když dokážete dát první kill 5 nábojema a ještě máte v Kalachu dalších 25, není potřeba hned přebíjet. Naopak, kdyby vás někdo píknul, což by se správně mělo stát, jakmile zabijete jednoho, tak vás hned začne vyzývat další hráč na souboj, tak prostě nemůžete si dovolit přebíjet. Přebíjejte až v moment, kdy za prvé víte, že jste v bezpečí a za druhé, kdy máte fakt nábojů málo, ne po každém killu. Čtvrtá věc, o které vám chci říct, je něco, co se týče komunikace. Snažte se být vždycky pozitivní, jakmile jste negativní na svůj tým, tak to přenáší tu negativitu i na ostatní hráče a oni pak nehrajou tak dobře. Pokud chcete vyhrát, je ve vašem zájmu, aby vás cítil dobře a aby hráli dobře, takže na tým buďte hodní. Pokud váš spoluhráč něco pokazí, nezačněte na něj řvát, že to pokazil, on většinou dost dobře ví, že to pokazil, a tím, že na něj začnete řvát, ho akorát ještě víc mentálně vydeptáte a bude hrát ještě hůř. Stejně tak setkávám se s tím i u sebe, já to často dělám, jsem si to vědomý, ale je to chyba, nemělo by se to dělat. Pokud umřete, nekecejte do hry těm, kteří jsou naživu. O to hůř, kdyby ti lidi ještě klačovali. Do klače prostě nikomu nekecejte, ať si hrajou, jak chtějí. Není to vaše věc, i kdyby to hráli podle vás špatně, nechte je hrát. Tahle rada je velice důležitá a tuto chybu dělají i pokročilejší hráči. C4, bomba, nikdo ji nemá rád, nikdo ji nechce nosit u sebe. Důležitá věc, když ji vyhodíte na spawnu, je to vám to úplně k ničemu. Nikdy ji nechcete vyhazovat na spawnu. Vždycky ideálně chcete vyhodit před nějakým sitem, na který byste později v tom kole mohli chtít jít a někde, kde ji nezískají jednoduše vaši protihráči. Takže tady už by třeba byla hnedka na očích, jak by někdo pušnul rampu, takže já bych ji vyhodil radši, já nevím, třeba semka dolů. A nahoře by to trvalo zase dlouho, než bychom ji vzali. Ale třeba sem. Nebo například na Bčku nad underpass. Bombu vyhazujte co nejdál od spawnu, ale zároveň na co nejbezpečnějším místě, aby se jednoduše nemohla dostat do rukou CTček. To, co nikdy nesmíte udělat, je vzít bombu do uzavřeného prostoru, který se špatně retakeuje, například do paláce. Pokud já vezmu bombu a poběžím s tím do paláce jako terorist a tady mě zabijou, budu tady sám, tak tady leží bomba a co teď budou dělat moji 4 spoluhráči? CTčka všichni zrotujou sem, zaberou palác a udržet palác je ta nejjednodušší věc na světě, protože tady si hodíte smoke,
a najednou bum bum a vy už tu bombu nikdy nezískáte. Jakmile se dropne bomba v paláci, tak je to pro teroristy prohraný kolo. To samý platí třeba na keši ve Squeaky, na Nuku, v Heventě, dejme tomu. Prostě takovýhle uzavřený prostory, to prostě nechceš tam nosit bombu. Nedělejte to. Opět častá i trošku pokročilejší chyba je, že za CTčka rotujete až moc bez spotnutí bomby. Pokud se něco děje, váš spoluhráč vám nakoluje, hele, jeden je v paláci, tak to neznamená, že pokud hrajete Bčko, tak se máte zbalit a odrotovat na Ačko. Ne, neviděli jste bombu. Dokud nevidíte bombu a nemáte info o té bombě, tak nemůžete rotovat a vypustit jeden site, protože byste najednou byli ve čtyřech na Ačku, jeden na midu a oni by si pokládali bombu na B. Nedává smysl takhle zbytečně overrotovat, pokud nemáte dost infa, a dělá se to často, pokud třeba vyhráváte hru hodně, pokud vedete prostě 5-0, 6-0, tak si začnete říkat, hele, je to pohodička, začnete běhat tam a zpátky na mapě. Snažte se udržet tu strukturu a pořád si držet ty pozičky, které máte hrát. Úplně to stejný ale platí i naopak. Jakmile máte bombu nebo nějaký váš spoluhráč získá bombu, třeba dejme tomu na rampě by byla dropnutá bomba, tak byste měli přirotovat k té bombě a podívat se tam, dostat se co nejrychleji na tohleto místo, abyste tu bombu mohli bránit. Vy jako CTčka, bomba je váš klíč k vyhraným kolům. Takže pokud ji nemáte, nerotujte zbytečně, a pokud ji máte, tak nepřemýšlejte nad tím a rotujte. Proto je i důležité, aby když ji získáte, abyste to řekli svým spoluhráčům, halo, máme tady bombu, pojďte sem. Další věc, co možná děláte špatně, je házení flashů. Házení flashů je obecně skvělý. Je to super nástroj, který můžete vyřadit protihráče z provozu, můžete používat různý pop flashe, takhle na close, že si to flashnete sami pro sebe, abyste zabili někoho tady. Nebo můžete flashovat vašim spoluhráčům, že flashujete dopředu. Je to nice, když chcete jít třeba do siteu. Ale jsou případy, kdy to můžete udělat mnohem líp. A dokonce bych řekl, že pokud to neděláte tak, jak vám teď ukážu, tak je to chyba. Například, pokud vaši spoluhráči pušou na Bčkový site, tak asi máte smoke na CT, že jo? Nějaký takovejhle prostě, a oni jdou do toho siteu, že tady mají třeba taky smoke a jdou. Vy dejme tomu, že jste support a řeknete si, že jim to budete flashovat. Tak jim tady hodíte prostě jeden flash, druhý flash a řeknete jim, flashuju vám to dvakrát. A oni jsou skvělí, jenomže co s tím udělají, když ty flashe vybukujou tady? Jak můžou jít do toho siteu a teď se budou jako otáčet, ukážou záda všem, co jsou tady? Nedává to smysl, abyste flashe házeli tímhle způsobem. To, co byste správně měli dělat, je házet flashe tak, aby flashovali vaše soupeře, ale neflashovali vaše spoluhráče. Nestačí jim to jenom říct, ale ještě to hoďte i chytře. Například zde na Bčkovém siteu je hned několik způsobů. Buď můžete hodit flash, který vyboukne tady někde na CT, což znamená, že hráči, kteří se dívají tímhletím směrem, tak ten flash uvidí, protože boukne tady. Vaši jsou za stěnou, tím pádem ten flash nevidí. To je jeden způsob. Nebo je další velice oblíbený způsob, tahle ta nahnutá střecha nahoře. Flashe, který vybouknou tady, tak full flashujou hráče tady na siteu, protože vy krásně vidíte na tuhle tu střechu. Zatímco hráči, kteří jsou tady, tak nemají šanci na tu střechu vidět a tím pádem to neflashuje vaše spoluhráče. A proto, pokud někdo z vašeho týmu bude pushovat, nejjednodušší, co můžete udělat, je prostě hodit takhle flash nahoru na tu střechu. Takovýchhle chytrých flashů je samozřejmě mnohem víc na víc mapách, takže doporučuji opět najít si nějaký videa, případně když napíšete do komentů a bude vás tam hodně, tak vám něco takového natočím i já. Je to jenom něco, na co byste měli myslet ve vašich zápasech. Přátelé, další chyba je, že hráči neví, kdy mají volkovat, držet shift a kdy mají běhat. Pokud se snažíte někdy být co nejrychleji a je vám jedno, že o vás protihráči ví, tak můžete běžet. Například tady, pokud je položená bomba na Bčku a vy chcete běžet rychle na Bčku, abyste to retakenuli, tak jasný, že tady můžete dupat, protože je logický, že tam půjdete do toho retakeu. Ale pokud bomba není položená, vy nevíte, kde kdo je, nebo spíš víte, máte nějaký info, že třeba je někdo na banánu a někdo je zase na midu a vy jste tady jako rotátor, tak tady nechcete dupat. Moment, kdy budete dupat a někdo by byl tam na banánu, tak teď už v CS2 vidíte ten kroužek na radaru, nevidíte ho přes moji webku, ale to nevadí. Víte, že teď mě slyší na banánu, pokud budou pušnutí. A já, když tady budu dupat jak slon, tak samozřejmě oni si to řeknou, ti teroristi, hele, jeden zrotoval z Ačka a tím pádem jsou teď ve třech na B. Pojďme na Ačko, bude to tam slabší, například. Takže tady je potřeba přemýšlet a radši si uvědomit, že buď tady budu volkovat, nebo radši půjdu tady touhletou cestou, protože je to sice delší, ale zase mě nemůžou slyšet. Nebo například volkuju, nikdo mě neví tady v téhleté pozici, snažím se tady někoho najít, odchytím tady jednoho hráče a teď volkuju dál. Proč bych volkoval dál? Tuhle tu chybu často dělal MG Fitman, když jsem se koukal na jeho video a hodnotil jsem, jak dobře hraje CSko. Zabil jednoho hráče a pak volkoval dál. Proč volkuješ? Je to zbytečný, teď už o tobě ví, když ses tady prozradil, takže můžeš začít normálně běžet a získáváš tím výhodu, že seš mobilnější. Pokud takhle běháš, tak seš rychlejší, že jo? Velice častá chyba mezi úplně všema úrovněma hráčů. Představte si situaci 3 versus 1, máte položenou bombu na Bčku a teď jeden váš spoluhráč ví, že poslední je na CT, counterterrorista, tak prostě vyběhne, píkne ho a umře. No a vy si říkáte, hele, vyběhl tam můj, vysprojoval do něj celý zásobník smek desítky, tak já půjdu a píknu ho a zabiju ho. Je, zabil i mě. Najednou je to 1v1, to CTčko má sice 20 životů, ale rozhodně se, že do toho jde. Vědělo, že
dva jste na něj vyběhli ze sajtu, tak prostě půjde třeba sem a je náhodou se ustřelí na týpka na banánu a prohráli jste 3 versus 1 situaci. A to přitom ten hráč, co vás tady vystřelil, tak už byl tady na CT a byl na odchodu, chtěl jít saveovat. Nikdy neoverpeakujte ve vyhraných situacích, když máte pocit, že je něco vyhraný. Je to třeba 3v1, to je 4v1, jdeme zabít toho posledního, už jste dali prostě 2-3 killy, že jo, v tom kole a ty si připadáte jako totální šéf u celého světa, tak si řeknu, tak jako dám ještě ten jeden kill, píknu, je AVPčko, jsem mrtvej. Přestaňte si takhle věřit a hrajte radši na jistotu, ten jeden kill vám sice může vylepšit trošičku tabulku, ale taky vám může prohrát kolo, který se může, zvlášť v Counter-Strike 2, kde se hraje do 13 kola a ekonomika je strašně důležitá, může proměnit třeba v prohranou hru, kdybyste si zahodili takovýhle kola. Další věc, co vám chci říct, není možná úplně chyba, ale já to tak rozhodně považuji. Spousta hráčů reportuje každýho lepšího hráče, který ho na serveru potká, a pak si stěžujete, že máte malý trust factor a hrajete proti dalším nebo divným, dalším cheaterům nebo divným lidem. Podle mě byste měli reportovat jenom lidi, o kterých jste si 100% jistí, že to jsou cheatři. Pokud si tím 100% jistí nejste, tak to radši nechte na ostatních lidech, protože věřte mi, někdo jiný jim ty reporty dá, takže ten jeden váš report zas tak důležitý nebude. Já osobně dávám reporty jenom 100% lidem, kterých si jsem jistý, že cheatujou, jinak reporty nedávám. A myslím si, že tohle to může mít vliv na váš trust factor. Reporty za trolení a griefing jsou samozřejmě jiná věc, tam to zase dávejte těm, co si to zaslouží, ale chápu, že tam je to jednodušší to poznat. Já si dokonce myslím, že když dáváte reporty i lidem, kteří se ukážou, že necheatovali, tak vám to může trust factor zhoršit, že jste to špatně určili a reportli jste je vlastně zbytečně. Mám pro vás ještě dalších 5 častých chyb, které dělají Counter-Strike hráči a k ním se můžete dostat v mojí Counter-Strike škole CSPro.cz, kde vás učíme já společně s profesionálními hráči z Česka a Slovenska, jak se zlepšit v Counter-Strikeu. Takže pokud by vás zajímalo pokračování tohoto videa a ještě třeba další chyby, které můžete odstranit ze svého gameplay, abyste se posunuli v CSku dál, tak se rozhodně podívejte, odkaz je v popisku a mějte se hezky. Čau, čau.